Oblíbený a respektovaný herec Viktor Price je scéně Vinohradského divadla věrný už skoro 30 let. Vytvořil úctyhodný počet postav na divadle, ve filmu a televizi a získal tak srdce diváků i řadu cen odborné kritiky, cenu Thálie, dvakrát cenu TT, třikrát cenu Elza za nejlepší herecký výkon v televizi. Je ženatý, s herečkou Janou Prajsovou má dva syny, Martina a Jana. Vy jste tady? Já jsem tady. Každý si teď musí hledat svého nástroje. Nic jiného nám nezbývá. Kurva nás zachrání. Je jí vzát. Držte se, not! Zkouška pokračuje. Proč se chci dozvědět něco o svém rodě nebo o svých předcích, no tak samozřejmě v lidské přirozenosti je touha dozvědět se, kdo byli moji předkové, co tady vlastně na světě dělám já, co tomu předcházelo. Potom bych rád znal původ jména Price, protože se to může překládat do toho pozor, Price jdou, zavřete slepice a ženský. Prušáci samozřejmě, to bych si moc nepřál. Potom, jestli náhodou nemám židovský kořeny a nejsem náhodou třeba z rodiny zámožného bankéře Jaroslava Price, protože se mě na to dost často lidi ptají, nejste vy ten? No, asi ne, no uvidíme. Viktor Price se narodil 13. března 1947 v pražském Karlíně v rodině zdravotní sestry Jindřišky Žoudlíkové a technického úředníka Viktora Price. Viktorův otec po uzavření vysokých škol nacisty nemohl studovat. V červnu 1942 se ještě pokoušel nastoupit ke studiu na vyšší průmyslovou školu v Praze, ale už v únoru 1942 byl jako totálně nasazený odeslán do rakouského Lince. Rok poté byl zatčen gestapem a ocitl se v koncentračním táboře Traun-Enz, dceřiném táboře Mauthausen. Okolnosti jeho uvěznění se Viktor dozvídá v památníku českého odboje v Pečkově paláci. On podle všeho byl obviněn z toho, že sabotoval válečné úsilí říše, jak se tehdy říkalo, že dostatečně nepracoval pro nacisty a linecké gestapo po něm vlastně šáhlo, byl vyšetřován. Já jsem objevil takový archivní záznam, kdy napsal: ve vazbě v táboře jsem byl týrán, utrpěl jsem zranění ledvin, odepřel jsem podrobice příkazu okupantů a proto jsem byl v květnu 43 zatčen, vyslýchán na gestapo v Linci a dál vězněn. Oni byli tou rasou zvláštní kategorie. I když byli paradoxně jakoby občany říše, občané protektorátu, tak pořád byli něco hůř. Bylo na ně nahlíženo jako na nějaký otroky. A k tomu všemu se ještě přidružuje najednou to nebezpečí náletu. Táta mě vyprávěl, že když došlo k bombardování na Linec, tak to nestačil a zůstal v tom baráku, kde bydleli, jaksi v těch ubikacích, a dostalo to zásah, nebo zbořilo se to a on zůstal mezi futry dveří. A do dneška mám po něm památku, která visela, a je to Čenstochovská panenka Maria, panenka která Maria tam zůstala na zdi viset jako memento teda toho bombardování a jakási pozůstalost, kterou on potom už samozřejmě nosil sebou a do konce války ji měl u sebe. Viktorův otec po jednom z posledních náletů na Linec 30. dubna 1945 uprchl do Prahy. Pět dní na to vypuklo pražské povstání. Pátek 4. května už Praha připomínala přetopený kotel a symbolem toho dne bylo zamazávání německých nápisů. To, že tramvajáci třeba odmítali
brát německý peníze v tramvaj nebo protektorátní, že se jezdilo vlastně zadarmo. Takže to napětí bylo obrovské. To povstání se už prostě nedalo zastavit a vypuklo v sobotu 5. května v poledne. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. SSáci zde vraždí české lidi. Voláme všechny Čechy. Viktorův otec byl 6. května ráno postřelen zákeřným střelcem na karlínské barikádě. Těch barikádníků během 4 dnů padlo téměř 1700 a z toho dalších asi 300 žen a dětí a civilistů bylo zavražděno, třeba na Pankráci, v Lubočepek a podobně. Háňme Prahu, Prahu uháňme, Praha je, Praha zůstane svobodná. Pane doktore, my stojíme u jakési umělé barikády a když 6. ráno v 8 hodin byl můj otec postřelen, co to bylo za den? V noci z 5. na 6. se stavily barikády. Během té noci začalo pršet, takže barikády se stavily v dešti a ráno němečtí civilisté a jednotliví nacisté zahájili palbu na ty, kteří se pohybovali po ulicích. Já si představuju toho mýho tátu, který vyšel toho 6. ráno k té barikádě a dostal hned ten zásah, takže ležel zřejmě v zimě a v dešti a předpokládám, že hned tak se k němu někdo nehrnul. To bylo pro ty lidi, aby mu šli na pomoc, velké riziko. Jsou právě známé případy, že někdo byl zraněn. Třeba 5-6 lidí mu šlo na pomoc a všichni to odnesli. Předpokládám, že z těchto míst, tamhle z té fronty těch vyšších domů, zřejmě na něj někdo vystřelil. No. Tamhle vlastně číslo 28, že, kde tatínek bydlel, a tady hned u sousedního domu 26 byla barikáda, která uzavírala přístup na náměstí. To znamená, že tatínek musel být zraněný někde v prostorách toho chodníku tamhle naproti. Říkám si, z kterého baráku tady v té ulici právě někdo střílel, jestli to byl německý civilista, kdo to vlastně byl. Číslo 28, tak tady jsem nikdy nebyl, já mám premiéru, takže půjdeme dál. Tak vstupuju do tohohle domu poprvé, tady žil můj otec a jeho rodiče. Tak toho kluka 21-letýho odnesli tady v Neckách do průjezdu, kde krvácel, měl asi hadry na nohou. Čekal tady 3 dny na nějakou lékařskou pomoc a docela živě si to představuju. To je taková událost, která se stane třeba jednou za 100 let. A to vzepětí toho národa je tam obrovské a ty motivy jsou různé, že pro ty vojáky. To bylo logické vyústění za ten Mnichov, že prostě oni nekapitulovali, za ně kapitulovali druzí. Pro tu mládež zase to bylo 6 ztracených let. Že? A všichni chtěli dokázat, že ten český národ se nenechal zlomit. V podstatě to největší vystoupení Čechů na českém území asi za 100 let. Viktorova 86-letá matka Jindřiška o své účasti v pražském povstání málo kdy mluvila. Viktor jí jde navštívit v naději, že se dozví víc. Ahoj, ahoj. Mami, já jsem si tady přinesl nějaké 2 fotografie, které jsem našel a chtěl jsem ti tuhle tu ukázat. No. Já vím, že řekneš, nad ní jsem já, ale kde to bylo, prosím tě? Na Bulovce. A ty jsi tam pracovala? No. A kolik ti bylo na té fotografii tady? 18. Tak Květnový povstání mě zastihl doma,
A běžela jsem po Poříčí pořád jako k reprezentačnímu domu. A tam jsou kasárna Jiřího z Poděbra. Já jsem byla v sesterské uniformě, viď, tak jsem tam prostě zapadla. A tam jsem prostě normálně měla takovou jako malou ošetřovnu. Tak tady podle vyprávění matky v tomto kostele svatého Tadeáška identifikovala mrtvé z povstání, brala jim osobní doklady a dávala jim na krk cedulky se jmény a číslovala je. Zhruba takto to vypadalo v 45. roce ve všech pražských kostelích, protože padlí vzhledem k chladu a prostoru, které ty kostely nabízely, byly ukládáni sem a pak je buď ty zdravotnice, sanitáři okamžitě identifikovali, horším a smutnějším případě pak chodili identifikovat příbuzní, když se jim někdo nevrátil domů. Tam vozili všechny ty zraněný a mrtví, tam to vozili. Když jsi odcházela z té Bulovky, tak tam byla nějaká příhoda se zbraněma, který jsi z té Bulovky nosila? Tam ten jeden ošetřovatel, ten to tam schovával. Tak to jako rozděloval, kdyby k něčemu došlo, tak aby ty lidi byli, měli ty zbraně. Byla jsem zdravotní sestra, ale měla jsem kvér. A nikdo po tobě nestřílel? No, střílel. Tak takhle to cvakalo. A měla jsi strach? Ne. Byla mladá. Ono nebezpečný a nepříjemný byl pobyt kdekoliv tady, ať už na náměstí Republiky, tady v tom kostele, nebo tady za zdí. Jsou bývalá kasárna Jiřího z Poděbrad, kam vlastně maminka příslušela, že jako zdravotnice. A kde také 7. května v poledne, když Němci provedli nálet na tyto kasárny, byla tak těžce zraněna. Taková vlna mě roztrhla. Plíce. Pekla mě pusí krev. Vzpomínáš si na tuhle tu medaili? Na tuhle? Na tuhle. Za zásluhy? No, to jsem dostala generál Svoboda. Řekl za chrabrost. No tak to tady mám. Já mám chrabrou matku. To je neuvěřitelný. Neměla jsi nikdy strach? Ne, neměla. Já přesto, že jsem se snažil ptát a že jsme občas o tom hovořili hlavně s otcem, tak zjišťuju, že mě toho spoustu neřekl. A samozřejmě zjišťuju, že ta euforie těch mladých lidí, to doufání, že se něco skončí, že s touhle nadějí do těch ulic šli a nepočítali se smrtí, nepočítali se zraněním. Takže já se dneska na ně vlastně musím dívat jako na stateční lidi, kteří si tu statečnost vůbec asi neuvědomovali. Ta byla zasypaná u Tadeáška, táta byla raněnej do nohy v Karlíně a vlastně žili jakýsi paralelní životy a přesto je to spojilo. Tak v takovýhle historický tramvaj se setkal můj otec s mojí matkou v květnu 1945, když moje matka nastoupila do tramvaje a můj otec s tou prostřelenou nohou v sádře seděl tady mezi lidma, bylo prej narváno a on se potom po chvilce ohradil a ohlíd se na tu krásnou paní a řekl, slečno, prosím vás, mohla byste okopávat někoho jiného? On byl postřelený do nohy, já ho pečlivě okopávala celou tu dobu a on to jednou řekl, prosím vás, slečno, mohla byste mě přestat do mě kopat? A byla to láska? Byla to láska. Na první pohled? To nevím, ale vidíš, seš tady ty, takže asi to byla láska. Na pražském Olšanském hřbitově jsou pochováni Viktorovi předci z mužské rodové linie. Tak tady jsme u hrobu rodiny Prajsů. No a tady je podobenka těch, kteří tady leží. Litograf Wilhelm Preiss, můj pradědeček, kterého jsem nezažil, jeho žena Emma Preissová a
jeho syn, můj děda, Wilhelm Preiss, akademický malíř. Toto je těsně před odchodem 6.6.1915 do první světové války. Rodiče ho doprovázejí a nechávali se naposledy fotografovat na vrchu Vítkově. Dětství i mládí trávil Viktor s dědečkem, malířem Wilhelmem Preissem a babičkou Vlastou. Dědeček Wilhelm Preiss se věnoval portrétní tvorbě a malbě ženských aktů. Na osobní kreslířské lekce chodil k slavnému malíři Maxi Švabinskému. Viktor jede navštívit svoji švagrovou, Růženu Preissovou, která vlastní dědovi obrazy. Ahoj. Ahoj, Viktor. Tak jsme se dlouho neviděli, ahoj. My sem jdeme hlavně kvůli dědu Wilhelmovi. Děda byl portretista a myslíš si, že dobrý? Já si myslím, že velice dobrý. To je krásný pastel podle černobílé fotografie. Je to Emma Destinová. Ale já jsem pak dostala k 50. od tvého táty. No a to je typický, myslím si, pro našeho dědu. On měl velmi rád kypré ženské tvary. Bohaté tvary. Já si pamatuju jako malý kluk, když jsem k němu chodil do ateliéru, právě, že mě tam obklopovali takovýhle objekty. Aha. Díky tobě teda se zachovalo dost fotografií a ty si ráda dědu fotila. Jestli pak jsi si všiml, že jsi dědovi podobný. Ne, to jsem si teda nevšimnul. Na téhle fotografii je to obzvlášť nějak vidět. No tak asi jsem z těch genů zřejmě. No. Tohle to je historická fotka. Tu znám. To asi znáš, děda za mladá. To je před tím odchodem do první světové války. To, jo, ano. A tadyhle... Tohle je teda nádherná. Dědovi se líbilo, že ho líbá Beethoven na čelo. Ano, jo. Jo, tadyhle ta se mi líbí. To je hezký s tím. Vlastně s tím pozadím v zrcadle. To je moc. Babička má pořád stejný výraz. Takovej útrpnej. Viktor předal genealožce rodinný poklad, dopisy z poloviny 19. století, psané v němčině Kurentem. Do této chvíle nezná jejich obsah. Takových listin to málo kdo má, to máte skutečně takový rodinný poklad. Mm-hmm. Mít osobní dopisy a žádosti z roku 1860, to je opravdu výjimečné. Ježiš, to je krásný. No to je rukopis tedy. To je úžasný. Helenko, vy jste říkala jako genealožka, jako odborník na zkoumání historie a minulosti rodů, že v podstatě tohleto je jakoby rodinný poklad. Co se vám tak při tom zkoumání zdálo nejzajímavější, nebo co vás zaujalo? No, hlavně ta mužská linie, protože vlastně všichni Preissové, abych to tak řekla, byli opravdu vojáci. Takže váš otec bojovník na barikádách, dědeček účastník první světové války. A jeho otec taky vlastně. Jeho otec strávil v rakousko-uherské armádě 12 let. Ale je zajímavé na tom rodu, že vlastně to byli všichni jedináčci, že zachraňovali ten rod jako jediný. Ten rod, proto je výborné, že máte dva kluky a pokračujete. A vlastně dědeček malíř, což je takové zase zajímavé povolání, je vidět, že tam nesete ty geny toho umění. A vlastně neměl taky jednoduchý život, protože si třeba tady žádá o podporu. Žadatel se živí prodejem obrazů, čímž vydělává 300 až 600 korun měsíčně. Musím říct, Helenko, že je zklameme v té jedné věci, že jsme hledali nebo očekávali nějaký zdroj příjmu, nějakou prostě bohatou rodinu, nějaký šlechtice, že bychom někde něco mohli zdědit, že bychom se mohli něčím chlubit. Musím jim říct, po tom, co jste mě zase řekla vy, nikde ani groš, prostě chudina nevadí. S existenční nejistotou se potýkal i otec malíře Wilhelma Preisse, litograf Wilhelm Preiss. Od 15 do 19 let se učil litografickému řemeslu, v roce 1892 narukoval k C a K pěšímu regimentu, kde strávil 12 let.
tady jste mi našla dopis, litograf Willem Preis, můj pradědeček, adresuje ten dopis císaři. Podepsaný si dovoluje doufat, že jeho páni nadřízení s ním byli vždy spokojeni. Nyní se doba základní vojenské služby blíží ke konci, proto uvažuje o dalším živobytí a obrací se na vaši císařskou královskou výsost s nejponíženější prosbou k vykonávání služby písaře nebo účetního. 12 let na vojně, četař. Bez existence se vrátil z vojny. Nemohla jeho císařská milost? Nevíme, jestli císařská milost odpověděla. Myslím, že se to k císařské milosti vůbec nedostalo. Viktor se vydal do litografické dílny, aby při vlastní práci poznal řemeslo svého pradědečka Viléma. Tak já jsem tady něco pracně načmádal na kámen, protože můj pradědeček Willem Preis byl litograf a já jsem chtěl poznat, co to řemeslo obnáší, jak se to vlastně dělá, jaký ten proces je a jak probíhá. Takže kde jinde než v litografické dílně pana Tomáše Svobody. Teď budeme tisknout, já jsem na to strašně zvědavý. Já udělám víc těch červených v jedný. Já bych udělal boty, tenhle ten balónek jeden a to srdíčko s nosem. Dobrý, boty... teď už si vymysli, co chceš, ale třeba tam, kde chceš fialovou, udělej červenou. Hergo, to jsou ale nervy, jo. V té době vlastně, když dědeček tisknul, tak to víš, že neměl tyhle ty mašiny, že jo, ale měl tady přímo tuhle tu mašinu, třeba už na tý mohl dědeček dělat na téhle tý mašině, jo. Je to dřina s těma kamenama, protože vlastně tohle jsou malý kameny, ty váží 2-3 kila, že jo, ale když ti můžu... Potěžkáme si. Pojď. Zkus tohle. No, tak já to odhadnu, jo? Jo. Váhově, já bych řekl, že mám tak 30 kilo v ruce. To bych tak odhadoval taky. Jo, takový malý náhrobní. Jo. Které děkuju za spolupráci. Já tobě, děkuju. Jak to dopadlo? Děkuju, no co by mě řekl praděda, to teda nevím, no byl to takový pokus. Viktore, tady jsem našel litografii, pan Jaroslav Preis. Ten bankéř, jo? Bankéř, ano. Hrgo, to já bych potřeboval, aby byl příbuzný, ale podívej se na mě dobře. Je tam podoba nějaká? Co myslí? Počkej, já si sundám brejle. Je to tam, víš? No jo, je takže to tam. Takže já se k němu budu hlásit, to, jo? Že jo, to... Dobrý den. Dobrý den. Ten obraz je od Švabinskýho a je to můj dědeček doktor Preis se svou manželkou, která je rozená Dostalová a sestra Leopoldy Dostalové. Herečky? Ano, herečky. Pane Scheindere, byl bych šťastný člověk, kdybych byl z vaší rodiny? Já myslím, že byste nebyli šťastný, protože naše rodina poměrně dostala hodně zabrat. Byla dost perzekovaná, protože vlastně Preis byl ředitel Žumnovanky, převáděl německý kapitál do Čech. Pro ten stát československý toho udělal hodně a pro republiku a pro češství toho udělal hodně a nakonec byl zatčený na příkaz šéfa NKVD Rajcina, byl zavřený na Pankráci a asi na základě toho přišla ta smrt jeho. Dneska, když se člověk podívá na internet, tak těch Preisů je šílený množství. Jenom u nás vlastně ta podoba vaše je jich 180 mužů žijících, jo? Takže to je hodně četné jméno na poměr počtu obyvatel. A mě právě zajímalo, jestli jako třeba jsou nějaký naši blízcí příbuzní, kteří tady chodí a žijou a my se s nima neznáme. Tak my jsme například navštívili v jisté naději vnuka bankéře Jaroslava Preise z Živnobanky a ten mě řekl, že můžu být rád, že jsem z toho rodu nebyl, nebo nejsem, nebo nejsme, protože bychom si už asi naškrtli v tom novověku, protože ta rodina měla velice smutný osud. Kam mě to vezete? Viktor se s filmovým štábem vydává do kraje, kde žil v 19. století rod Preisů, ještě předtím, než přesídlil do pražského Karlína.
V této chvíli ještě nezná cíl cesty, místo, odkud pochází jeho rod. Já si připadám trošičku jako na školním výletě, protože objevuju krajinu, ale tím, že jsme projeli Hradcem Králové, se mi zdá, že jedeme na severovýchod Čech. Potřebujeme matriku pro obec Sázavá, narození 1825 a 1816. Takže vrnutí je tady. Já vám to řeknu. Máme tedy rok 1825, Sázavá, číslo popisné 42 a narodil se zde otec vašeho Viléma Price, František Price. A jeho otec byl Franz Price, pomocník u Mandlu. Pomocník u Mandlu. A je zapsán jako syn Jana Price z Lauterbachu, panství Mittelwald. Lauterbach, kde to může být? Mittelbach, Lauterbach. Kousíček přes kopec. Kousek přes kopec, jo. Je to vlastně oblast Pruska. Takže jako... To jsem nechtěl. Price jdou, takže z Pruska. Takže Prusko. A bože. No tak dobře, ale já myslím, že z toho vybruslíme nějak, ne? Dál se dozvídáme, že se narodil v roce 1790. Přišel tedy za prací a našel si v Sázavě manželku Kateřinu. Tudy putoval Franz Price přes tyhle ty kopečky z území bývalého Kladska, které patřilo téměř 800 let k českému království. Hurá. Směrem do Lanškrouna Marie Terezie v roce 1744 toto území prohrála ve válkách o rakouské dědictví a proto připadlo k Prusku. Váš pra dědeček měl celkem 8 dětí. Ty děti se rodily 1816, 1818, 1819, 1822, 24, Kriste, pane. 25, 28, 30, takže téměř každý 8 dva dětí. Roky. Vlastně 8 dětí. Za 14 let. Za 14 let. Bezstrašný. Takže tady by se měly být správně. Tady je číslo 42. A tady se narodily všechny děti. Bylo vidět, že tady bydlelo více rodin. Jako myslíte v jednom domě? V jednom domě. Na jednu. No, no, no. Ale je to proti jiným chaloupkám velký stavení. Jak se tenkrát bydlívalo? Mm-hmm. Ne všechny děti se dožily vyššího věku. Ta úmrtnost byla hodně četná a vysoká. Máme tady Františka 1818, druhý František 1822 a až 1825 váš František byl ten, který přežil. Prapradědeček František Price narukoval jako mladík do rakouské císařské armády, v níž pobyl 10 let. Toto je pokoj císaře Františka Josefa I., který tu pobýval při manévrech rakousko-uherské armády v roce 1894. Já jsem našla ve vaší vzácné pozůstalosti dopis, který psal váš předek František Price císaři. A tady se na něj podívejte. No, to je originál. Jo, naštěstí jste mi to nechala překlad. Vaše CK apoštolské veličenstvo Františku Josefe I. Sloužil jsem jeho veličenstvu věrně celých 10 let. A v roce 1859 jsem se účastnil italského tažení. Protože jsem tedy bez jakéhokoliv příjmu, nacházím se jako otec rodiny od dvou malých dětí, i má žena v nejstrašnější a nejzoufalejší situaci. Jen vaše výsost by mě mohla zachránit, kdyby mi chtěla laskavě udělit příspěvek, jelikož umím jako kaprál dobře zacházet s povozem, s koňmi, pak bych mohl počítat také s tím nejšťastnějším koncem, kdybych mohl získat několik koní a jeden povoz a tak bych si mohl poctivě vydělávat jako povozník. Co tomu říkáš, Viktore, tomu dopisu? Šílený. No, šílený.
10 let sloužil a potom se ocitnul na mizině bez vojenské služby, bez vzdělání, bez vyučení jakýhokoliv. No, já mám pocit, že z toho dopisu mluví zoufalství. Viktor se vydává na cestu do polské obce Goworów, tehdejšího Pruska, odkud v roce 1815 odešel za prací do Lanškrouna jeho předek Franz Preis. Lanškrounský děkan Zbigniew Czendlik ho seznámí s polským farářem Markem Hamesem, který spravuje farnost jeho předků. Vítám księdza Marka. Cieszę się bardzo, że się spotykamy w polskich Roztokach. Naszym gościem tutaj jest pan Viktor Preis. To jest bardzo znany czeski aktor, który szuka przodków swoich. A ma ksiądz na przykład tutaj jakieś na probostwie stare matryki, gdzie by można było znaleźć nazwisko Preis? Tak zkusíme hledat. Většinou teda německá jména koukám. Fritsche, Friemel, Larisch, Preis. A už to vidím tady taky. Ano. Takže máme. Tak se mě teďka trošku zmocňuje hledač. A už ho mám. Yeah. A je psaný s E nebo s A? Franz Preis, to je on. Děkuju. Děkuji bardzo. My jsme na fáře. A tady jsou takové zajímavé obrazy panu farářů, kteří sloužili mimo jiné v Goworově a kteří určitě také křtili vaše předchůdce. Ano. Který by se vám nejvíc líbil? Vyberte si některého. K tomu by křtil nějakého mého předka. Ano, kdybyste si chtěl vybrat toho, ano, který bude křtit, dejme tomu vaše děti, tak... Jo, takhle až. No. Dobře. Ten je moc přísnej. Tak já bych bral tohodle. Takže pána. Z největší pravděpodobnosti je to, ano, ten pan farář, který křtil vaše předky. No, dobrý den. Takže dobrá volba. Ano, děkuji. Ano, můžeme se s panem farářem pozdravit. Dobrý den, pane faráři, jak se máte? Tak, Viktore, tak jsme konečně doputovali do Goworowa, do kostela svatých apoštolů Petra a Pavla. Mm-hmm. Je to kostel začátku 18. století, což pro nás je důležité. Proto z největší pravděpodobnosti tvoji předkové tady chodili do tohoto kostelika, zúčastňovali se mši. Pravděpodobně, z největší pravděpodobnosti byli pokřtěni a také někde kolem toho kostela také byli pohřbeni. Takže pro tebe mystické místo. Já mám pro vás ještě jeden zajímavý soupis a je to berní rula pro obec Goworów z roku 1654. Je to soupis sedláků a chalupníků, kteří tady měli platit daně. A mezi nimi jsem našla i Jiřího Preise, chalupníka, který osíval jeden štrich na zimu, dva štrichy na jaro a měl platit 12 krejcarů kontribuce. Takže tohle je váš nejstarší záznam v písemnostech. 1650. 1654. To je krásný. Tak tady já mám kořeny. Musím říct, že se mě ten kraj líbí. Je takovej nedotčený, je takovej velmi panenský. Krajina je to nádherná, ale to živobytí asi bylo složitý. Asi to byla velká bída. Všichni Viktorovi muští předkové v předchozích čtyřech generacích vzali do ruky zbraň. Viktor se dnes dozvídá o dalším bojovníkovi jeho rodu. Když jsme se bavili o povstání, tak v něm hráli obrovskou roli legionáři. A tady je zajímavá věc, že jsem v archivu zjistil, že jeden z vašich příbuzných, váš prastrýc, Viktor Svoboda, narozený na Zlíchově, ano, byl ruský legionář. No, a víte, že to bylo nějaké moje nepsané přání, abych tam měl nějakou takovouhle stopu. Viktor Svoboda, ano, to byl bratr mý babičky, ano. Brusič Skla. No a on se dostal jako zajatec ruský až do Samarkandu. Pane Bože. On byl až v Samarkandu, v dnešním Uzbekistánu,
a stal se legionářem. Užil si na té Sibiři, na té magistrále hodně, včetně těch bojů. A tak se zařadil mezi to bratrstvo veliký. Moc vám děkuju. To jsem rád. Díky. Prastrýc Viktor Svoboda se jako ruský legionář vrátil domů až v roce 1920. Jako jediný z Viktorova rodu se stal obětí války, ale až té druhé, nedlouho před jejím koncem, při bombardování Prahy spojeneckými letadly v únoru roku 1945. Pokud budeme hledat nějaký tragický symbol, pochopitelně kromě lidských obětí toho náletu 14. února 1945, tak je to nepochybně komplex Emauského kláštera. Můžeme se zde podívat tady na jeden snímek, který je vlastně z té doby, kdy se tady ještě hasily ty poslední požáry. V podstatě v té době tady zůstaly pouze a jenom ty nosné zdi, jinak vše se propadlo dolů. Ten nálet toho 14. února 1945 byla souhra několika úmylů, ale hlavně jim bylo to, že ten původní a primární cíl, tak to byly Drážďany. 14. únor 1945, den svatého Valentýna. Skvělé. Kromě toho, že tentokrát to nebudou květiny, tentokrát to budou létající pevnosti naložené bombami, aby je doručili adresátům v Německu. Byl jsem navigátorem na jedné z mnoha létajících pevností. Na neštěstí, když jsme přelétávali evropské pobřeží, pod námi nebylo nic než neproniknutelná vrstva bílých mraků. Brzy jsme přišli o radar a ztratili většinu orientačních bodů. Z výšky asi 23 tisíc stop se začaly protrhávat mraky, takže jsme dírami mezi nimi mohli zahlédnout kousky země. V tomto momentu se nám naskytl pohled na město. Ze severu na jih jim protékala řeka. Konečně jsme schodili bomby. Svaz amerických bombardérů se najednou objevil přibližně někde západně od Prahy a první bomby začaly dopadat v těch místech, kde jsou dnešní Radlice. Velmi byla postižená tady ta část Karlova náměstí kolem Emaus, pak tamhle výš kolem Faustova domu, pak to velmi těžce postihlo Vinohrady a ten bombový koberec víceméně končil před nákladovým nádražím Žižkov. Jak dlouho ten nálet trval? Údajně velmi krátce. Bylo to velmi krátké, skutečně se to vešlo do 3 minut. S tím, že protipoplachové sirény se ozvaly až potom, co dopadaly první bomby. To dávalo těm lidem minimální šanci na to, aby se ukryli. Jaký byly ztráty? 701 lidí plus přibližně 1450 zraněných. Takže Viktor Svoboda patří mezi těch 701, kteří se nedočkali konce války. Pouze 8 osádkám naší skupiny se podařilo doletět toho dne zpět na domovské základny. Šli jsme ke zpravodajskému důstojníkovi. První otázka zněla, co jste bombardovali? Odpověděl jsem, že přeci Drážďany. Na to opáčil, ne, bombardovali jste Prahu, Československo. Cítil jsem se pod psa. Viktor jde do kostela svatého Ignáce na Karlově náměstí na schůzku s páterem Ludvíkem Armbrusterem, pamětníkem únorového bombardování. Já jdu po stopách svých předků a tady nedaleko v Salmovské ulici zahynul můj prastrýc Viktor Svoboda při únorovém bombardování v roce 1945. Jaký máte na to vzpomínky, nebo týkalo se to bezprostředně vás tohoto kostela a okolí? My jsme byli zvyklí, že přes Prahu přelétali bombardovací letadla každý den v
ten poslední rok války. No tak my jsme vždycky byli na ulicích a měli jsme radost, že zase letějí na Němce. Ale že začnou padat bomby, s tím nikdo nepočítá. Tak jsem si říkal, abych vlastně měl jít do krytu, co znamená do sklepa. Já jsem se ani nemohl zvednout ze židle, jak jsem stůvnul. Ale tak jsem se vypravil sem, poněvadž jsem měl starost o kostel svatého Ignáce. Když jsem přišel sem do kostela, tak tady už leželi mrtví, víte. Všude, kde bylo místo, tak přinášeli a tady pokládali. Tak mám jenom v paměti, mě zůstal takový nějaký důstojný pár, měl ten Kolárek, víte, ten kněžský. Takhle jsem pokládali, víte, takhle to mám v paměti, jo. No hrůza, hrůzoucí. Ale ono jich bylo pořád víc a víc. Nakonec už se nebylo kam si stoupnout. Tak člověk neví, kde ho to stihne, víte. A tady někde možná leží můj prastrýc Viktor Svoboda. Dobrý den. Já jsem strašně ráda, že vás vidím, že vás poznávám, protože vás mám strašně ráda jako herce, ale máme i něco společného. Ano. Váš prastrýc Viktor Svoboda byl můj strýc, ale on nezahynul sám. Tam zahynuly i obě jeho děti. A sice opět Viktor Svoboda a Otylka Svobodová. A vlastně té mé tetičce, sestře mého táty, vymřela celá rodina. Takový zahynul jsou... Zahynul tam otec teda s dvěma dětmi. Ano. Jaký byl člověk? Úžasný. Byly mi 3 roky a vidím i s čím si s náma hrál. Hrál na foukací harmoniku. No, byl to úžasný člověk. Tady je jejich svatba. A Viktor je ještě v té uniformě legionářské. Tohle je skutečně překvapení, že vidím poprvé toho prastrýce Viktora ještě teda v té zřejmě rakousko-uherské uniformě. Ano, že ho vidím tady s tím soukromým automobilem. Ty jeho brusický dílny. Tak tady tu fotečku vám taky ráda dám. V úmrtním listě Viktora Svobody je jako místo úmrtí označena ulice Salmovská 20. Viktor se vydává za dnešním majitelem domu Karlem Fousem. Tady číslo 20, to je dům naší rodiny. Koupil to kdysi děda, bydleli tady i za války. A vím od svého táty, že sem spadla bomba a ve starých rodinných papírech jsme našli tady parté lidí, kteří tady měli... Viktor Svoboda, majitel brusírny skla ve věku 51 roku. Je tady ještě jeden doklad, tady policejní ředitelství v Praze. Viktor Svoboda, narozený v roce 1893 ve Stříbrné Skalici, příslušný bytem v Praze na Smíchově, že bude provozovat v ulici Salmovská 15 živnost. Číslo 15 je ale tady. To znamená, pokud by to tak všechno sedělo, pak ta bomba letěla z druhé strany sem. To je příklad toho, že by tam mohl být ten brusický krámek skla. Typický dělenský prostor a zajímavý je tohleto okno, o kterém jste mi říkal, že je původní. Ano, to je původní. No, když jsme pátrali po minulosti tady těch prostor, tak jsme zjistili, že tu bývala brusírna skla. Takže my zřejmě budeme teď skutečně v té dílně toho mého prastrýce Viktora, který teda tady údajně zahynul při náletu těch amerických perutí. A mám pocit, že jsme neomylně na místě.
Viktor se ze smutečního oznámení poprvé dozvídá, že jeho prastrýc Viktor Svoboda byl se svými dětmi pochován na smíchovském hřbitově Malvazinka. Mám tady dokonce i datum pohřbu. Myslíte si, že je ve vašich silách dohledat místo hrobu, kde jsou pohřbeni a tak dále? Jo, podívám se. Já vám pomůžu. No, můžete, jo, budu ráda. Dodávám ještě. 35. Ještě. Jo, tady. Viktor Svoboda a Otylie Svobodová. Tak, to je vlastně ten hrobeček, jak hledáme. Rodina Fasátiu a Rodolfo Rokov. Fasáty, ale tamhle koukám pod tou deskou. Jestli vidíte, že jsou tam vlastně vidět písmenka tady po pravé straně. No tam já vidím A, to by mohlo být Svobodová. To by mohlo být ono. Takže teď vás poprvé v životě vlastně vidím. Prastrýce Viktora Svobodu, jeho jsem jmenovcem a to jsou jeho děti, který tam zahynuli. V závěru pouti za minulostí se Viktor navrací k člověku z jeho předků nejbližšímu na místo, kde se naposledy setkal se svým otcem. Tady v tomhle hřbitovním domečku židovského hřbitova trávil můj otec asi plných 35 let. A díky tomu já jsem se tady do těch končin taky dostal a strávil jsem tady hrozně hezký léta a prázdniny a tak dále. Žil tady velice skromně a nicméně šťastně od jara do podzimu. No a jednoho dne jsem za ním přijel, že ho odvezu do Prahy a pozvu ho na oběd. A když jsem přišel k tomuhle oknu, tak jsem zjistil, že spí s hlavou na stole. Klepal jsem na něj. Ale hlavu už nezvednul. Umřel tady. S baterkou v ruce, jako by si chtěl posvítit nakonec tmy k ústí tunelu, jim se vchází na onen svět, schoulený v samotě ptačího těla, s čelem opřeným o paži na desce stolu, jako by spal, zmožený bubnováním deště na sklo, jako by čekal, až se vyhoupnu na okenní rám a v úžasu shledám, že jeho duše chvíli přede mnou překročila práh pustého domu, aby ještě zašera vešle do kořínků sněženek, které tu z rána náhle vyrazily z drnu uprostřed zmaru loňského listí. Poslední víkend s tátou v Třeboni, 7.3.1994. Takže jsem tady po 18 letech. Tata tady žil, on se tady o ten hřbitov staral. Všechno, co tady bylo zdevastováno, to znamená pomníky, sporážený a tak dále, jsme se pokoušeli vlastníma silama nějakým způsobem dát zase zpátky. No a ke konci života samozřejmě už to nezvládal. Podařilo se mu tady umřít a mám pocit, že si to i přál. Já jsem ho tady, tamhle u toho rododendronu, taky na jeho přání pohřbil. Ovšem potom samozřejmě se změnama poměru i on musel změnit místo. Nicméně vidíte, že tady v tom místě vyrostly na jeho počest dvě konvalinky, takže já mám pocit, že nějaký genius loci ještě existuje. No. To je vždycky taková ta pozdní lítost, že se člověk nedozvěděl věci, které měl v době, kdy ty rodiče žijí. A proto jsem hrozně rád, že se mi s vámi podařilo aspoň částečně objasnit
jakous takous minulost, na který i on měl podíl.